60Hz monitor ti stejně zobrazí pouze 60 snímků za sekundu. Další výhodou lepší grafické karty je potlačení ghostingu. Určitě se vám někdy stalo, že při velmi rychlém pohybu se vám roztrhává obraz. Nějaký hráč vám vychází spoza zdi a vy ještě nevidíte, přitom reálně už se tam nachází. Čau, tady Spike. V minulém videu jsme se podívali na to, proč je lepší mít 30 FPS v rámci teorie a nyní se společně s Orinem jdeme podívat do hry. Půjdeme do PUBG, dáme Team Deathmatch 8v8 na 30 FPS, poté si čeme na 120 a uvidíme rozdíl, snad nebudu moc lamit. Přidej, kdyby se ti přehrál počítač. Já doufám, že dám aspoň jeden kill, teda ať mi vypadá úplně. Na dva. Na dva? Mhm. Aha, let's go. Dva? Aha, ale dozad, to se nepočítá. Nevadí. Mně přijde jak prezentace. Když si načítají prostě snímky. Což ještě byl první, počkej. Jo. No já nevím, no. No, možná. První, vidíš? On byl lepší, ale to jsem viděl. Byl značně lepší. To byl Mr. Agent. Ale jde hrozně vidět, jak s těma malo FPS-kama, protože to AK-čko kope hrozně, i kdyby ty náboje jdou hrozně pomalu. No jasně. Jakby už vás snad doháněj. Zase ten stejný, Mr. Agent. Mr. Agent je prostě legenda. My prohrajeme. Ale je tak, jak z 50 týmů jsem dal jenom 10. To je dobrý. Kaž, 6 ku 10, no, máš pravdu. První hru jsme tedy hráli s 30 FPSky. A bohužel jsem natřel jenom 6 kilů, 10 smrtí. Můj tým prohrál. Obrovský fail, co si budeme vykládat. A hlavně jste mohli vidět, jak ty spreje nejsou vůbec plynuly. A teďka se teda jdeme podívat na hru ze 120 FPSky a porovnáme rozdíly. Prvně goal dáme menší, dáme 10. Okay. Teď jsme měli 6, nebo dobře, 12. 12? 12. Jdeme do campit. Let's go. Aha, mašina. No ale to je jako mnohem lepší, no teď. I pro oko, nebo jako kaně. Střešní, no. Tam boreček. Wow, byl dobrý. To bylo příjemné. Kde jsou? Jako dost prohráváme, ne, že ne? Přímo zase rádi, no. Sorry, nevidíš tady, vidíš tady rozdíl? Jo, jakoby je tam nějaký, no. Vidím ho tam. I všech sprejče teda, jakoby. Zaplať palbu. Změna. Tím si říct, že to není jenom o skillu? Je to i o FPSK, Korina? No, mohlo by to být. Pověz nám o tom víc. 9 kg a jsme v půlce. Tak jo, no ale oni už mají 11 pragů dokonce. Jako bohužel mám špatný tým, jako no, to nikdy nejde, že jo. Nikdy Ovečkin dá hat-trick a prohrájí. Tak byli tady 3. Jedenkrát? To mi nevykládej, že to nedoženu. To dáš, ale. Hoda. Aha, good play. Druhý mi zabil. Nevadí. Aspoň jeden. Ještě dva. No, doufám, že ti našim to ale zvládnu. Let's go. Oh. Asi. Počkej, poslední frak! Já přebím. Poslední! No. Ježišmarja! Ale ty jsi to nesplnil! Vy jsme vyhráli ale! Ale vyhráli ale jsme! Ale ten poslední spray! Tak jo, krátké zhrnutí, víceméně jste mohli vidět sami. Lepší spraye, lepší kontrol, lepší movement, lepší tracking lidí a víceméně se mi prostě hrálo mnohem líp. Škoda teda gol nevyšel jeden kill, ale i tak můj tým vyhrál, nakonec jsme měli comeback. Čau, já jsem Orin, jsem ten týpek, co seděl vedle Spike a měl blbý keci. Teď se půjdem podívat na to, jak to bude ve Fortniteu. Už tam bylo? Tamo. Tam kde jsi byl? Jako já se vyznám víc ve Fortniteu, jak ty mě přijde. To je možný, no. Aha. To mi jdeme dali nějakou knížku. Tak to je extrém. Tak s tím ne... No nic. Ok, jdu na to. Ah, kamo. Fakt se snažím, ale... Spike, na moji obranu řekni, že to fakt seká. To seká. Ty vole. Ah! Posledních pár měsících.
ten Fortnite dostal tak, že každý umí úplně perfektně stavit. Tak fakt, tam potkáš samý, no mají bob. To bylo stavění, že jo? No mají boby stavitele. No jenže pro mě v tom. 4 boudy na 4 boudách byly jenom barvy. Kauflandy jsme stavili, to jsme říkali, no. A pak se každý schoval. Jdem dál, hele. No jenže ten problém v tom, že oni zjistili, že teda OK, tak tady už umíme všichni stavět, tak se to, že začalo střílet, no. Lehce jsem se rozstřílil na terčících, teďkon se vrhnu na zombíky, kteří se budou pohybovat, stejně tak já se budu pohybovat, takže ty FPSka budou mnohem víc znatelný. Uvidíme, jak mi to bude tady. Budem to počítat, až bude nula, tak začnu. Počkej! Takže tady jde o to, že ho musí prostě zabít. Jo, musím ho zabít za co nejlepší čas. Okay. Problém v tom, že já ho teda jako fakt netrefu. Jako reálně ho netrefu. Kruci. Kamo, fakt se snažím. Kolem mě. Aha, počkej, dingla tam, hlava. To je fakt těžký, žámo. No, ono je hrozně, jak ještě, já se hýbu vždycky. Dobrý, no co to jsem. OK, právě teď se přesouvám na 120 fps. Tamto bylo naprosto otřesný, 30 fps, jestli s tím někdo hrajete. Lituju vás. Klobouk dolů. Klobouk dolů. Teď teda to zkusím se 120 a doufám, že se mi povede trochu líp. 3, 2, 1. Co tady zapadaj? Zapadaj? Jo, jo. Kamo, dobrý. 13 sekund nějakých, no. Zhruba. 13, to proti 30. To je docela slušný. A zkusím to ještě jednou. Pojď se, vrať se. Ten to dostává hrozně náklo. No, to je nálož. Ha, tamo. Po. 11 sekund. 11 sekund. 11 sekund, to je třetina času, co jim to trvalo na 30 fps. Tak si to převeďte, jak důležitý to je asi in-game. Let's go. Doteď jsme hráli naše oblíbené hry. Jak to dopadlo, jste mohli vidět sami, ale teď se potřebujeme v něčem porovnat. Nyní už se nacházíme v CSku, jdeme teda na CSkou challenge, kdy budeme trefovat bota, který nám bude probíhat přes Double Dory na Dustu. Začínáme na 30 fps a potom teda svičeme na 120 a uvidíte rozdíl. Letěl jako pták. První ze dvou. Bohužel mis. Oh, headshot. Tak, dokázali jsme trefit 3 boty nebo 3 killy z 10. Teďka teda switchujeme na 120 fps, uvidíte minimálně ten rozdíl. No to je jako, dívej, on vyskočí tady prostě, what the fuck. Tohle bude dobrý rán. Pojď. Jaký večer. Nyní se tady mohli vidět run se 140, no 120 fps a trefili jsme 9 z 10. Kámo, že tam padalo, ty vole. Co? Nechápal. Já jsem to absolutně taky nechápal, jako už ne. Teď je teda řada na mě. Spike na 30 fps trefil 3 killy a na 129, takže bude fakt těžký ho trumfnout, pokusím se o to a uvidíme, jak mi to půjde. Trefil jsem Spidermana, to je dobrý. Aha, let's go, couvač. Jde. Aha, let's go, já jsem hrozná raketa, proč to nehraju? Let's go. Týpeček. OK, headshot, 2 body. Kamo, tuhle hru. Měl fetovat. Ah, tak nevíte co, rozhlávám to právě teď.
Spider-Man, ne, počkej, kámo, tady na to nejsem ready. No, mám teda 5 kg z 10, to znamená, že na 30 fps jsem se zlepšil o 2 kg proti Spikeovi, ale abych ho trufnul na 120 fps, tak budu muset trefit 10 z 10. Souváč, klasika. Mhm, jasně Spider-Man. OK, 2. 3. 4. Ježišmarja, já jsem dobrý. 5. 6. Baby. Kde seš? Ne. Ten nebyl můj, nevadí. 7 a headshot. Let's go. OK boys, 8 z 10. Víc po mně nemůžete chtít, na to, že nejsem CSkař, takže si myslím, že je dobrý a myslím, že sami vidíte rozdíl. 30 fps, 5 kg, 120 fps, 8 kg. Je tam zatelný rozdíl. Je. Tak jo, CSkovou soutěž, no CSkovou challenge máme za sebou a vítěze necháme na vás, klidně napište do komentářů, kdo si myslíte, že vyhrál. Co se týče plnosti, myslím, že jste sami viděli, že jako diváka, tak sám hráč pozná, co je 30 a 120 fps. Tímhle děkujeme za sledovačku, mějte se hezky a doufám, že se uvidíme při dalším videu. Čau.